cestou na Francouzsku. Bude. Až nejde, nemá brachy. Bude ze Zino Sprinty. Jo. No a to se těží, a další pozitivum je to, že Jari nevyhraje, vole, kopnou, takže to se řešíme. Tak to mělo takhle poskolo. Jari to bylo rád, to vyhraje. Já. Rádu, jako a souhlasím se s RZ 10. Před cirka 15 minut tam jsme zde viděli. Nastoupení Jaroslava Orsáka. Ale tak on nebude počítat do budování. Byla toho, zdá se, chyba je. Třeba jako svoje body, ale tabulce. Ale moja mi říkala, hlavně nepí. Byla to ještě chyba nemáš. Možná. Škoda říct, ale... Tak víš, ne? Sám Jaroslav říkal, něco že... Něco málo. Že ho to mrzí. Z třetího místa odstoupil na druhý den. Ho mrzí na první rzetě jako... Na snídaní půlka. Ticho, tady je rozhovor, ticho, rozhovor. Tady je rozhovor, vole. Uvidíme, co dál, no. Jsi zklamaný? Jsem. Jakož to... Jeden z ultras jako opravdu hodně, no. Sám jeden říkal, že to bude hodně těžké jako v dalších těch.